Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz, agentury Czech Tourism. Přeju dobré jitro, příjemné vstávání vám všem, kteří sledujete Snídaní s Novou. Je těsně před Vánoci a já mám pro vás tentokrát ryze vánoční tip na víkend. My jsme v Horních Počernicích, konkrétně ve Chvalském zámku. Vedle mě paní ředitelka, teda tady paní ředitelka Alexandra Kohoutová. Dobré ráno. Dobré ráno. Jsme v Chvalském zámku, Horní Počernice. Řekněte nám, čím je ten váš zámek unikátní? Náš zámek je velmi unikátní a to tím, že je to zámek novodobý, je zaměřený hlavně na děti, ale na své si přijdou i dospělí. Je u nás krásně, teplo, světlo, topí se tady, uvidíte z té zajímavé výstavy a taky máme různé doprovodné akce. Já jsem se podíval na Kudy z nudy a zjistil jsem, že vy tady na Chvalském zámku máte takovou specialitu. V podstatě barokní nábytek, který tady máte, se dá používat. Přesně tak, protože zámek byl vlastně zachráněn, povstal z popela, byl rekonstruován a to znamená, že nedochoval se ten původní barokní nábytek, máme tady repliky, ale je to k dobru věci, protože na našem Chvalském zámku se děti mohou cítit opravdu královsky, rozvalit se na barokním divanu a připadat si jako na zámku, protože jsou na zámku, ale můžou i sedět a připadat si jako princezna nebo princ. Tak to byl zámek, my se teď ze zámku přesuneme do suterénu, protože my jsme na zajímavé výstavě. Ano, my jsme na výstavě, kterou jsme nazvali Vánoční výstava a ne Putování s ovečkou. A to putování s tou ovečkou, to je to, oč tu běží. Oč tu běží? Běží tu o to, že hrdinkou je malá holčička Alžbětka, která uviděla v hračkářství ve výloze ovečku, která ožila a běžela daleko, daleko až do Betléma. A cestou do toho Betléma Alžbětka s ovečkou potkávali různé postavy, anděle, pastýře, tři krále, až došli do 24. prosince, do toho slavného dne, kdy se narodil Ježíšek. Je těsně před Vánoci, 18. prosince, to byla výstava Putování s ovečkou. Je tu něco i pro trošku dospělejší u vás? V prvním patře máme unikátní keramický betlém paní Jarmily Strakové a paní Jarmila Straková nám ho zapůjčila, je skutečně krásný. A máme zde krásné prostorové knihy prestižního ilustrátora Vojtěcha Kubašty, který pracoval i pro studio Walt Disney a je skutečně velmi talentovaný. Prostorové knihy, co si pod tím mám představit? No, to určitě víte z dětství. To jsou takové ty rozkládací knihy, kdy třeba máte skříň nebo domeček, otevřete ji a vyletí třeba pták, ohňovák. A v tom byl pan Vojtěch Kubašta skutečně nejlepší. Navíc tady máte i interaktivní dílničky, že nemusíme jenom koukat, ale můžeme zapojit i ruce. Samozřejmě, každé dítě, které k nám přijde, dostane malou papírovou ovečku, aby skutečně putovalo s ovečkou a v naší interaktivní dílně může ovečce buď namalovat srst, nebo může i nalepit srst a může si zkrátka hrát. Co je při Vánoci tradiční, v podstatě vánoční cukroví? Tady u vás na Chvalském zámku v Horních Počernicích probíhá i soutěž o to nejchutnější a nejhezčí vánoční cukroví. Ano, ta soutěž se jmenuje Chvála pečení a ne jak se peče v Horních Počernicích. A zúčastnit se může každý amatérský pekař, nejen občan Horních Počernic. A můžete nám ukázat tady v těch dvou kategoriích, co dobrého doma pečete a můžete vyhrát cenu. Dokdy se můžu přihlásit? Přihlásit se můžete do zítřka, do 19. prosince a hned v neděli 21. prosince přinést cukroví na Chvalský zámek od 9 do 13 hodin a už v 15 hodin vyhlásíme vítěze. My čekejte takový vanilkový rohlíčky a laříbal, ty jste tady ještě neměli. Kdy máte otevřeno? To je zásadní. Ano, to je skutečně zásadní, protože my jsme zámek velmi otevřený. My máme otevřeno téměř každý den od 9 do 17 hodin, včetně pondělku, nedělí a tak dále. A jediné 4 dny, kdy máme zavřeno, pouze 4 dny, jsou 25., 26., 31. prosince a 1. ledna. A na Štědrý den máme otevřeno od 14 do 16 hodin, protože tady máme živý betlém. Živý betlém, takže bude Ježíšek, Josef, Marie, to všechno tady můžeme vidět na Štědrý den. To všechno tady bude v živém provedení. Bude tady svatá rodina, Marie, Josef, Ježíšek, taky živá zvířátka, kterými se děti mohou pohrát. Akce se koná na zámeckém nádvoří, je skutečně velmi krásná, tradiční. Zpívají se tady vánoční písně a koledy a taky nám sem skauti přinášejí betlémské světlo, takže když se přinesete lucerničku, tak si můžete odnést pravé betlémské světlo přinesené od tamtud Betléma. Tak doufám, že jsme vás v čase předvánočním inspirovali, kam vyrazit na výlet a vracím slovo k vám do studia Snídaní s Novou. Dobré předvánoční ráno. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz agentury Czech Tourism.